Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u dalšího vlogu lomeno unboxingu. Tohle video bude rozděleno na dvě části. V první části krátký vlog a druhá část velice krásný a rozmanitý unboxing. A já to říkám vždycky, máte se na co těšit, co se unboxingu týká. Co se týká vlogu, nevím, jestli se na to těšíte, jestli to rovnou nepřeskočíte na unboxing. Co je novýho? Co mám novýho? Kdo se pozorně díval, mohl si všimnout, že poslední video vyšlo v úterý. A pak nebylo nic. Pak de facto středa, čtvrtek, pátek, žádný video. A v pondělí taky nebylo. Takže nebylo pondělí, úterý bylo, středa, čtvrtek, pátek, žádný. Mělo to jediný důvod. Tady mám nějaký ze sluchátek. Se mě drolí už kůže ze sluchátek. Mělo to jediný důvod a to bylo moje nachlazení. Nachlazení, taková chřipečka, ale spíš nachlazení. Kdo se díval na předchozí vlog, tak já jsem tam říkal nějaký svůj zdravotní problém, co jsem měl se zádama. A de facto už mám po několikáté rehabilitaci a musím zaklepat, je mi o hodně líp. Když bych to měl zhrnout ve zkratce, měl jsem obrovský problémy, co se týká dýchání. Měl jsem takový jako sevřený hrudník, měl jsem pocity bušení srdce, takový vlnovky jako u srdce a tak dále. A měl jsem pálení na levé lopatce. Takže se řešilo co a jak, no a nakonec se přišlo na to, což je hrozně vtipný. No nevím, jestli je to úplně vtipný, ale že veškeré problémy jsou od mýho levýho ramene. Já jsem si ho před 4 měsícama při lukostřelbě poškodil. Střelil jsem z hodně silného, ale opravdu hodně silného luku a udělal jsem tu chybu, že jsem se nerozcvičil. Nezahřál jsem se a šel jsem hnedka střílet. A ta libráž byla opravdu hodně velká. A mě v tom tak nějak jako trošičku luplo. No a samozřejmě jsem pokračoval ve střelbě i přes bolest. I přes bolest jsem dál trénoval, až to tak nějak přestalo. Ale ono se to po těch 4 měsících nezahojilo. V určitých pozicích mě to rameno bolelo. A já jsem si říkal, že to prostě přejde. Jo? Nemám čas to řešit, to přejde. No a mě došlo k blokaci celé téhle levé strany. Takže já jsem měl blokády tady mezi těma žebrama, jo, je to blokace hrudní páteře, no prostě blokace a přecházelo mě to takže tak a tak a dozadu, celá lopatka, takže celá levá strana. Byl jsem několikrát odblokovaný, jo, jak když odblokujete telefon a musím říct, že znova zaklepat na dřevo, no to je taková dřevotříska, že to pominulo. Samozřejmě čekají ještě nějaký rehabilitace, ale můžu na mě střílet opatrně. A hlavně můžu začít cvičit, můžu začít posilovat. Takže to je fajn a já jsem hrozně moc rád, že se mě ulevilo. A já jsem měl právě ten největší problém, ten, že ještě k tomuhle všemu se mě přidalo nachlazení, že jsem onemocněl, možná můžete slyšet ještě, že trošičku jako mluvím přes nos, i když jsou vysmrkaný, tak možná tam někdy něco ještě koje. A já jsem se k tomu ještě nachladil, takže měl jsem lehce zvýšenou teplotu, klasika kašel, bolení v krku a tak dále, takže to bylo takový strašně dobrý kombo. A já jsem si říkal, že nebudu natáčet na sílu, že nebudu natáčet recenze na sílu, dokud mě nebude dobře, dokud nebudu mít dobře jako chuťový pohárky, ty chuťové buňky, všechno bude maximálně OK a hlavně prostě nechci točit, když mě není dobře. Takže jsem si dal oraz, napsal jsem vám to i na YouTube. Samozřejmě, jak se mě ulevilo, tak jsem se otrkal a udělal jsem si jednu velkou radost. Tu radost jsem si udělal ještě větší, než jsem myslel. Já jsem ve skutečnosti, mě nenapadlo, že s tou budu mít tak obrovskou radost, ale já jsem změnil studio, mám stejný studio, ale udělal jsem tady několik úprav. A ta nejdůležitější úprava je tady. Můžeme vejš, ale už tam mám mikrofon, takže nebudem chodit vejš. Můžu točit tak. Jo, můžu ještě o hodně vejš, abych si mohl k tomu pěkně stoupnout. Takže tohle je teďka moje aktuálně nová radost ve studiu. Já jsem chtěl ten stůl hrozně moc dlouho, ale říkal jsem si dávat 14-15 tisíc za stůl, se mi úplně jako nechce. A najednou to na mě úplně skočilo, 8,5 tisíce, jo, rychlá akce, tak jsem ho vzal. Samozřejmě dopravu to bylo přes 9 tisíc,
ale udělal jsem si radost. Je to strašně moc super, doporučuji to každému. Já jsem to chtěl hlavně kvůli tomu, že když dělám fotky, nebo když stříhám, abych mohl měnit pozice, abych mohl stát, abych si mohl tak jako pěkně vyvalit, stáhnout si stůl dolů. Monitor mám tady, jak jsem měl na ramenu, takže si ho můžu napolohovat kam chci. Mám tady krásný čistý prostor a hlavně si můžu k práci prostě stoupnout, můžu si k ní sednout a můžu to prostřídávat, jak potřebuju. I skrz natáčení samotný je pro mě obrovská výhoda zvedání toho stolu, že si můžu upravovat záběr, jak chci. Jo, můžu si ho dávat níž, ten stůl můžu si ho dávat výš, jak potřebuju, jak se mi líbí. Udělal jsem i židlu, kterou jsem používal předtím, vrátil jsem se k DX Racer, samozřejmě ten byl ve studiu vždycky, jenom na natáčení jsem nechtěl mít za sebou nic, ale pak jsem si řekl, hele, sedí se mi na tom dobře, můžu se tak jako vyvalit, když bude potřeba, tak to tady zas nechám. No, to jsou zásadní a základní změny, ještě samozřejmě bude docházet postupně tenhle rok k nějakým úpravám, a já si myslím, že se rovnou můžeme pustit do unboxingu. Takže první kousek, na který se podíváme, je tady v té černé plastové krabičce. A já se na to strašně moc těším. Samozřejmě tady máme nějaký QR kódy a podobně, to dáme stranou. Určitě jste poznali logo výrobce. Cthulhu Craftsman Mod. Táhneme to z toho sáčku. Wow. Tak tohle je naprostá nádhera. Jo. To je přesně styl zařízení, co se mně neskutečně líbí. Já se těším, hrozně moc se těším, až vám ukážu záběry, potom v detailu, makrozáběry. Já nebudu sundávat ani ty folie, ať si tam neudělám teďka otisky. A nebo jo, já to sundám, já to potom rozleštím. Tohle musím udělat. Wow. Tohle nádhera. Pojď druhou folii. Ježíš, to je krásný. A ještě tady je folie. No. Já nemám slov. Musím říct, že mi tady trošičku dochází slova. Protože já naprosto miluju průhledný panely, kde je vidět čip. To tlačítko je naprosto fantastický, nádherný. Tady ty tlačítka jsou teda brutálně zapuštěný. Tady ty kuličky. Jo, ty jsou hodně zapuštěný. Je tam schovaný i ten display pod tím plastem. A celý je to takový jako uschovaný. Ale vypadá to neskutečně. Fakt to vypadá naprosto fantasticky, famózně. Ty boční panely. Nádhera. Samozřejmě to je jedna z věcí, která je pro mě škoda a trošičku jako, nechci říct nedotažená, ale tady vkládám potom baterku, jo, je to super, můžu dotáhnout, to je strašně moc fajn, ale že budu mít odhalený záda baterky, jo, že tady není žádný kryt. K dokonalosti mě tam chybí nějaký uzávěr, samozřejmě v balení žádný už uzávěr není, krabička je prázdná, je tam už nějaký akorát návod. Takže nějaký revrap baterky. Ale tohle zařízení je nádherný. Já to vidím jako svůj prostě MTL-kovej mod. Mod na MTL-ko prostě. Další folie. To je tak krásně zpracovaný. Opravdu se hrozně moc těším, až vám ukážu detaily tohohle módu. Jdeme na další kousek. A jako další tady mám krabičku od Hellvape a uvnitř je Fat Rabbit 2 RTA. A je to opravdu velký macek, takže Fat Rabbit tam naprosto sedí. A když se podíváte na to macka, obrovský atomizer. Opravdu obrovský. Zase se těším, jak vám ukážu detaily. Kdyby vás zajímal průměr, tak průměr je 28 mm. Vzduch máme nahoře. A trošičku mě to připomíná zpracováním, tady ten materiál, tak třeba Vapor's Cloud. Jo, klasika Vapor's Cloud. Trošičku to na mě budí dojem tohodle atomizéru. Nějakýho jejich atomizéru, teďka nejsem konkrétní. Mrkneme na základnu. Základna už je taková klasika.
Jo, tady si myslím, že tohle bude velká hra, velice zajímavý. A vzduch samozřejmě ještě tady dole. Tak abych vám to ukázal. Vzduch nahoře a vzduch dole. Aby jsme byli přesní. To bude příjemný. To bude hodně příjemný. Když vám ukážu krabičku Stubby Tank, tak vám bude jasný, že tady mám Stubby 21. Což je nádherný zařízení, na kterým se podílal Suicide Mod, Vaping Bogan a Orca Vape. Ale je to tam teda zacpaný. Wow. Sledujte ho, fešáka. Je prostě krásný. Strašně moc jsem chtěl tuhle barvu. Vypadá to prostě nádherně. Tohle je prostě skvělý. Tohle se mi hrozně moc líbí. Krásně zpracovaný. Je to robustní do té ruky. Jo? Opravdu je to robustní. Tlačítko na správném místě. Jo, můžu to mačkat takhle palcem, jak mám rád. Jo, tohle vypadá perfektně. Že doufám, že se vám to líbí tak, jak se to líbí mně. Já si myslím, že to je čistá fantazie. Jo, já mám rád takový ten zvuk toho kovu. Jo, žádný plast tady. Tlačítka, perfektní odezva. No, těšíme se na recenzi. Tak nějak jsem přivolal značku Vapors Cloud. Valkyrie XL od Vapors Cloud. A když se bavíme o něčem, co je XL, tak věřte tomu, že tohle je opravdu XL. Co tohle je? Řekni mi, co tohle je. Srovnáme teďka s normální atomizérem. Tady mám takový RDAčko. Wow. Já prostě tuhle značku naprosto miluju. Oni dělají nejlepší atomizéry. Prostě takový brutality. Co s tím mám dělat? Jo, tohle je základna. Tam ty vaše tenký drátky jednoduchý dávat určitě nebudete. Tyjo, to je prostoru. To je prostoru. To je jak dekl od popelnice. Ten vzduch. To jsou komory. Si úplně bojím to použít. Tohle je šílený. Tohle si myslím, že už je jako velký atomizér. Musím teda říct, že tohle je velký atomizér. Já nevím, s čím vám to porovnat. Asi všichni víte, jak je velká paměťová karta. Jo, tady máme SDčkovou kartu. Tak tohle je ten rozdíl. Tohle mazec. Wow. A tady tohle, na to můžete napojit normální vysavač. Co to je za průměr? Brutalita. Hrozně moc se na to těším. Ale nevím, jestli tohle vůbec budu testovat ve studiu. Jdeme na další kousek. A víš, co je tohle? Pulse IO V2 Kit. A zase taková moje trošičku ujetost na průhledný design. Já jsem měl období v minulosti, kde jsem si nejvíc frčel na dřevěných módech, jo. Byl jsem z toho nejvíc unešený, ale já naprosto zbožňuju tohle. To je prostě nádhera. Samozřejmě může se najít někdo, komu se to nelíbí. Vůbec mi nevadí, že to je plastový. To tlačítko. Wow. Tohle je prostě radost. Tohle je radost. A já jsem strašně moc rád. A jsem úplně na to pyšnej. Že se najdou výrobci, kteří dokážou takový zařízení vyzdvihnout a pozdvihnout ten design. Protože tohle je už na takové té hranici, aspoň pro mě, umění.
něčeho naprosto krásného. Tohle si prostě chceš položit na stůl, aby to všichni viděli, že to máš. A já se nechci opakovat, protože to, už jsem to párkrát říkal, že tohle je to nejhezčí zařízení, nebo zařízení tady na Boro a tak dále. Ale podívejte se na ten design. Jak je to čirý, to je fajn. To je moc fajn. Tohle je prostě nádhera. Fantazie. Těším se, až to celý prozkoumám, ale když se dívám na to zpracování, jak je to všechno perfektně vymyšlený, když se dívám na ten čistý, krásný design, já jsem unešený, naprosto unešený. Jdeme na další kousek. Aby vám nebylo líto, že tady nemám žádný pod, tak tady mám Vaporeso X-Ros Pro, což je celkem zajímavý pod, už jenom to, jak je tady tak nějak jako zvláštně tvarovaný. Mám tady dvakrát LED indikátor on-off, třikrát wattage mode adjustment, puff clear čtyřikrát, power pětkrát. Mají to celkem zajímavý. Většina výrobců dává návod, tady vám to nalepí do folie. Proč to je takový jako tady zvětšený, to sám nevím. Jo, že proč je takový jako hodně rozšířený. Je tam baterka, která má kapacitu 1200 mAh a měla by být nabitá do 35 minut. Čip je tam Axon. Tak možná kvůli té baterce, ale ten hrb je tady takový jako zvláštní. Regulace vzduchu tady je, tlačítko je příjemně zapuštěný. Nějaký posuvníček, tlačítko. Není to na zapnutí, vypnutí. Jo, to je displej. Ale ta čitelnost teda je slabá. Jo, to je zamykání, odemykání. Tak to bacha. To bacha. To teďka beru zpět to, co jsem řekl, že proč je tam ten hrb. Já nevím, jak vy to vidíte. Já to odemykám. Je to lock nebo unlock? Unlock. A tady se nedá říct, že je úplně displej. Samozřejmě je to displej, ale to vypadá, jak kdyby jsme měli normálně plast a pod tím plastem by nám to svítilo. Samozřejmě je to displej, že jo? Ale ta svítivost je tam slabá teda. Já si to musím dát takhle na sebe. Už to vidím. Jo, tam jsou horší pozorovací úhly samozřejmě, takže vy to možná vidíte dobře. A teďka to vidím dobře já. 63%. Dva potahy. Já se si žádný potah nedá, tak jak dva potahy? Jako kde jsme? Kdo mě z toho potahoval? Určitě pan Wong. No, dva potahy jsou tam zaznamenaný. No, samozřejmě se pak mrknu na fungování tohodle zařízení, ale vypadá to zajímavě. Jo, už chápu, už mě ten hrb dává smysl. A někdo říkal, já chci další pod. Mám tady Vaporeso Lux Q2 3 ml verzi. Tady jdeme na nějaký jakože luxus, nějaký jako luxusní vaping, luxusní podobý vaping. Tady to vypadá pěkně. Toto je jakože kůže, OK. Tolik kontaktů, magnetů, jo, to jsou dva kontakty, dva magnety. Regulace vzduchu, taková jako skromná, je tam jenom jedna díra. Ale jo, vypadá to dobře. A to je všechno. Tady není tlačítko, takže automatický potah. A sami mě řekněte, jestli vám to připadá jako luxus, jakože je luxusní, anebo ne. Já můžu říct, že to je tak jako decentní, jo? Decentní luxus, decentní modík, chtěl by se spochlubit, jo? Tak ano, jo. Je to určitě hezčí, jak třeba ten X-Ros a podobně. Je tady takový pěkný, decentní design. Příjemně se to drží, mám velice příjemný pocit z té kůže, nebo jestli tu nějaká kouženka. Samozřejmě se potom podíváme. Vypadá pěkně. A mám tady další pod, Aspire Cyber G Slim. Tady je taková jako těžká už jednoduchost oproti tomu, co jsem vám ukázal před chvilkou, až taková jakože spíš primitivní, ale jsem na to zvědavý. Ten náustek, co tady je, vypadá dobře, bohužel nejde vyjmout, což je prostě vždycky bohužel. Nevyměňujeme žhavící lavice, ale cartridge, jo, to je celkem logický. A nikdy žádný tlačítko, takže jednoduchý zařízení ze spodu USB-C, OK.
tady asi není o tom, co říkat. Uvidíme, jak z toho bude chutnat a jaký z toho bude potah. A pak tady mám velice zajímavé zařízení a zajímavý tím, že celoplastový a takový prostě strašně jednoduchý, když se na to podívám, je to prostě hrozně jednoduchý, BM40, Boromod 40 W. Mech vape. Co se tady dál děje? Dobře. Mech vape. To je všechno? OK. Integrovaná baterka. Celoplastáček. Jo, je to celoplastový. Já si myslím, že tady třeba ještě bude něco otevřít, ale tady máme USB-Cčko. Tady dáme Borotank. Samozřejmě dotáhnu. Neřeším baterku, protože baterka je integrovaná. Velice příjemný displej. Ten displej je perfektně svítivý. Má úžasný pozorovací úhly. A maximální výkon je 40 W. Vidíte na první dobrou, hnedka vidím menu. Super. Jo, to nevypadá špatně. Nesmíte od toho čekat žádný luxus. Je to prostě celoplastový. Ale je to něco, co když někde ztratíte, tak vás to nebude tolik mrzet. Jak kdybyste ztratili nějaký jako luxusnější kousek. A je to lehounky, extrémně lehounky. Já vám to potom samozřejmě zvážím. Pak tady mám ochutnávky. Jo, můžete si teďka prohlídnout, klidně si to pauzněte, abyste se mohli podívat, co tady všechno bude. Musel jsem to zajistit krytku, aby mi to neodjelo. Ale tady toho opravdu hodně. Takže tady máme jak kdyby první takhle část z tohohle unboxingu ochutnávek. A ještě si ukážeme druhou část. Druhá část je tabáková, tady můžete vidět pěkně skleněnou lahvičku s aromatem a jedná se o značku The Vaping Gentleman's Club Westminster, Refined Perrick, Alabama, Scottish Cavendish, Drama Basma, Turkish Cream a Black Sea. Hrozně moc se na to těším, až to namíchám. Myslím si, že to bude hrozně moc zajímavý. Ale já jsem ještě nepřidal, že tady mám Red Izmir a pak tu mám ještě tenhle kousek. American Blend Peach. Takže nádherná ochutnávka tabáku. Ze stolu je to všechno a jdem si ještě něco říct. Já si myslím, že unboxing je naprosto nádherný, že unboxing je krásný a snad vás bavil. Já jsem si to užil, protože jsou tam naprosto fantastické věci, nádherné věci, krásné věci. Já mám prostě strašně moc rád unboxingy. Ještě tady trošičku ladím zvuk. Já jsem teďka předělával rameno a předělával jsem ten mikrofon formám Sennheiser, který je mimo záběr, ale trošičku jsem to tady ještě jako předělával, protože jsem řešil jináčí ramena. Ještě budou probíhat postupně nějaké úpravy a řekněte mi, co říkáte na tu modrou v pozadí. Je to moje nejoblíbenější barva a myslím si, že se mě ke mně a do studia hodí. Ale když bychom řešili něco hrozně moc důležitého, tak bychom mohli dát červenou. Což si myslím, že je taková úplně jako pekelná barva. A je to tady spíš jak v nějakým úplně jinakším domě. Určitě víte, o čem mluvím. A jde mi až na stůl. To bych musel stejně ubrat a sklopit, protože to se mi nelíbí, že jde sem. Ale ten kontrast zase nevypadá vůbec špatně. Takže napište, které barvy dáváte přednost, červené nebo modré. A mohli bychom to třeba použít jako na verdikt třeba u likvidu. Chutná, modrá, nechutná, červená. Jo, nebo u nějakého zařízení. Zařízení mi vyhovuje, modrá. Zařízení mi nevyhovuje, červená. Vždycky u takovéhoto verdiktu můžeme si s tím pohrát, ať jsou ty recenze za trošičku jinačí. Pro dnešní video to bude všechno. Napište mě, co říkáte na dnešní video, jak se vám líbí můj nový stůl, jak se vám líbí nový look. Ještě jsem chtěl jednu věc. Mně se trošičku nelíbí, jak mám tu akustickou pěnu okolo toho dřeva. Popřemýšlím, co tam dám. Možná tam půjde čistě bílá. Ještě uvidím. Možná to vyladím, že ty boky budou prostě bílý. Ale uvidíme. Napište mi do komentáře, co si o tom klasicky myslíte. Nezapomeňte odebírat tenhle kanál. A pokud byste mě chtěli podpořit, ne, tady nahoře máte Patreon. A k té bílé, ono zase dobře vypadá, ten kontrast. Bílá, černá, bílá.
No i když to není úplně bílá, ale rozumíte mi, jak to myslím. Pro dnešek je to všechno, mějte se a klasicky zdarec.